Zdravím všechny modrooké, hnědooké, ale i zelenooké. Zdravím malé i velké, hubené i ty s nadváhou, bláznivé i ty normální, zdravé i nemocné, mrtvé i živé. No prostě vítám všechny a svým výčtem jsem naznačil, že si v tomhle díle řekneme něco o tom, co tyto znaky, jež jsou více či méně dědičné, spojuje. Je to genetika. Genetika je biologická věda. Zabývá se dědičností i proměnlivostí organismů a jejími příčinami. Předmětem zkoumání je podobnost rodičů a jejich potomků. No a co genetika zkoumá? No jasně, geny. Termínem gen se lidově označuje nějaká vloha. Už jste určitě někdy slyšeli, že někdo má na něco geny. Třeba já na zapomínání. Ale v našem případě se termínem geny označují základní jednotky dědičnosti. Což jsou vlastně konkrétní úseky molekuly deoxyribonukleové kyseliny, neboli hezky lidsky DNA. Tyto úseky vedou ve finále k výrobě proteinů, které jsou základními stavebními kameny organismů. Tuto výrobní cestu můžeme vyjádřit takto. Pište si DNA, transkripce, mRNA, translace, protein, uplatnění proteinu, dědičný znak. Takže vše začíná u DNA transkripcí, neboli přepisem DNA do nového média mRNA. Ta pak na ribozomech projde translací a vytvoří se proteiny. Z těch se následně dosti složitou souhrou působení různých činitelů vytvoří výsledný dědičný znak. Dědičné znaky spoluvytvářejí fenotyp což je vlastně projev genetické výbavy jedince v určitém prostředí, ve kterém se nachází. Fenotypové znaky jsou tří typů. Za prvé, anatomicko-morfologické, což je například barva očí, vlasů nebo výška. Za druhé, fyziologické, například vysoký krevní tlak nebo sklony k obezitě. A za třetí, psychické, Což může být mimo jiné i náchylnost k psychickým poruchám osobnosti. To ale neznamená, že jedinec s tímto dědičným znakem musí skončit ve svěrací kazajce. A teď si už konečně ukážeme, co se v té buňce děje. V jádru každé buňky se nachází specifická struktura chromozom, což je známá šroubovice DNA smotaná za pomoci histonů. Histony jsou dost zajímavé potvůrky. Jsou to proteiny, které tvoří jakousi kostru chromozomů a mají za úkol smotat šroubovici DNA, aby se vešla do jádra. Pro vaši představu. Kdyby se lidská DNA o tloušťce 2 nanometry a délce 1 metr zvětšila do tloušťky horolezeckého lana o tloušťce 1 cm, byla by dlouhá 5000 kilometrů. No a teď to lano nějak smysluplně smotejte. To by nezvládl snad ani Rubik. Každý biologický druh, tedy například nějaká kytka nebo živočich, má ve svých buňkách vždy určitý počet chromozomů. Buňky v těle pohlavně se rozmnožujících organismů mají dvě sady chromozomů. V případě člověka představuje jedna sada 23 chromozomů. A jelikož se v tělních buňkách vyskytují dvě sady, je to dohromady 46 chromozomů. Jedná se o buňky diploidní, ty značíme dvě N. Dvojice jsou navzájem vždy stejné tvarem, velikostí a obsahují stejné geny. Mají podobu písmene X. Ale to, že mají tuto podobu, vidíme pouze při dělení buňky. Dále máme buňky haploidní. Ty mají pouze jednu sadu 23 chromozomů a značíme je 1N. Chromozomy ovlivňují také pohlaví budoucího jedince. U člověka ho určuje poslední 23. pár chromozomů diploidních buněk, označovaný jako pohlavní chromozomy. Pokud je u člověka pár pohlavních chromozomů XX, jedná se o holku pokud XY jedná se o kluka. Soubor všech chromozomů v buňce označujeme jako karyotyp. Buňky se reprodukují dělením. Zvětšuje se tudíž objem živé hmoty a organismus může růst. Toto buněčné dělení označujeme jako mitózu a má čtyři fáze. Profázy, metafázy, anafázy a telofázy. Dalším způsobem dělení je meióza. Vrátíme se ale zpátky k DNA. Sekvence DNA je vlastně posloupnost písmen genetické abecedy. Podobně jako z písmen naší abecedy se vytvářejí odstavce, kapitoly a celý text, tak díky různým kombinacím písmen G, T, C, A, což znamená guanin, tymin, cytosin a denin, se tvoří sekvence DNA kombinací tisíců a výjimečně až milionů těchto nukleotidů vznikají jednotlivé geny. A z jednotlivých genů se skládá celý genom. To je co? Genom zahrnuje kromě genů také nejrůznější negenové sekvence, což je vlastně takový nepotřebný bordílek v DNA. Například repetitivní elementy jsou části v genomu se opakující často i ve statisících kopií, ale nekodují žádný dědičný znak. Příkladem jsou mikrosatelity. Sekvence složené z opakujících se jednotek obvykle do šesti nukleotidů. Například CACACACACACA. Často se taková sekvence namnoží mockrát a vytvoří tak v genomu hodně dlouhý úsek. Dalším zástupcem repetitivní DNA jsou transpozony. Říkáme jim skákající geny, které jsou v genomu schopny se kopírovat i měnit svoji pozici. Hlavní dva druhy transpozonů jsou DNA transpozony, které se přesunují z místa na místo bez toho, aby tvořily své kopie a v lidském genomu jsou již neaktivní. A retrotranspozony, ty aktivní jsou stále. Množí se a tvoří přibližně polovinu lidského genomu. I přesto, že takto vzniklé elementy představují velkou část lidské DNA, jsou označována jako zbytečná, odpadní nebo také jako junk DNA. I když v posledních letech se ukazuje, že tato temná hmota má důležitou úlohu v evoluci i fungování genomů, i když není zatím zcela pochopena lidský genom obsahuje asi 24 000 genů. Nicméně tento počet se stále upřesňuje. V roce 1990 byl v USA spuštěn Human Genome Project, který si kladl za cíl přečíst celou lidskou DNA. Projekt byl úspěšně ukončen v roce 2003. Nicméně se v průběhu výzkumu jeden z vědců, Craig Venter, trhnul od ostatních. V roce 1998 založil vlastní firmu Celera Genomics. Tady se snažil za použití jiné metody dosáhnout stejného cíle, což se mu nakonec podařilo, a taky přečetl lidský genom. Na výsledky svého výzkumu původně získal patenty, ale v roce 2013 mu to i všem ostatním nejvyšší soud USA zatrhnul s tím, že lidské geny si nemůže nikdo převlastnit a nechat patentovat. V současnosti si už může nechat přečíst genom kdokoliv. A pokud třeba chcete vědět, na co z největší pravděpodobností umřete a kdy, jděte do toho, že se vám moc nechce a že nejistota je lepší. No, ale zatím to však ještě moc nevíme a mnoha věcem nerozumíme. Takže se genetické předpovědi až tak bát nemusíme. Mějte se fajn a u některého z dalších dílů naší neskreslené vědy chào